V jarních měsících letošního roku probíhaly práce na návrhové části plánu mobility, kde se vedle upřesňování koncepce a přípravy dopravního modelu zaměřili odborníci především na tvorbu zásobníku projektů. Ten je podstatnou součástí dokumentace plánu mobility, který má v podstatě říct, kam město v oblasti dopravy směřuje a má identifikovat hlavní cíle a taky hlavní projekty, které nás k tomu dovedou. O tom, zda v zásobníku něco chybí či naopak přebývá, mohli rozhodnout i občané města na včerejším veřejném projednání. Tady bych jenom připomněl, že neděláme to jenom v oblasti dopravy, ale děláme to i v oblasti strategického plánu a dalších věcí, protože ten názor veřejnosti nevnímáme jako něco formálního, něco, co musíme udělat, ale jako něco, co nás opravdu zajímá. Dokončení celé návrhové části plánu mobility se v souladu s harmonogramem prací předpokládá ke konci měsíce srpna letošního roku. Samozřejmě neslibujeme to, že všechny podněty, které na těch jednáních zazní, zohledníme. To není v naší moci, ale můžeme vidět tu zpětnou vazbu a můžeme do toho, co řeknou odborníci, vložit taky názor toho občana.